V tomto videu vám ukážu, jak zvolit správný pant pro úhlový korpus pomocí šablonky Pythagora. Šablonka je k dostání u prodejců, takže není problém si k ní dostat. Objednací číslo je na šabloně, ještě ho dám do popisku. Abych to mohl předvíst, udělal jsem si takový jednoduchý nákres korpusu, kdy je to pohled vlastně zhora na korpus, tady je bok, dno, půda, dvířka a tuhle tu situaci potřebujeme vyřešit pantem. Takže vezmeme úhloměr a přiložíme ho do korpusu tak, aby směřoval tou šipkou ven a zarovnáme ho s policí. Nebo s tím spojem police a bok. Police nám vlastně protne nějaký úhel, v tomto případě 25 stupňů. A tady na kraji jsou vyobrazené situace. Konstrukční situace jsou různý, samozřejmě můžeme mít dvířka uřízlý pod úhlem i bok korpusu, nebo jsou dvířka vlastně jako vložený, nebo roh na roh, bez úpravy úhlu korpusu nebo boku. Pak se řízlej pod úhlem bok a vlastně naložený na vnitřní hranu. Takže musíme vybrat to, jak ty dvířka chceme, aby vypadaly po osazení panty. Takže pokud jsme vybrali konstrukční situaci, já jsem zvolil tu nejjednodušší situaci 50, takže vidím, že ji tady mám v 25 stupních. Je to vlastně číslo, který jednoznačně identifikuje tu situaci a budeme ho dál potřebovat. Teď máme dvě možnosti. Pokud potřebujeme zjistit jenom objednací kódy, můžeme použít obálku od Pythagorase, kde víme, že jsme měli 25 stupňů a situaci 50. Takže přímo v tom okýnku pod situací 50 najdeme čtyři objednací kódy A, B, C, D. Co to znamená? Úsek vedle v brožurce máme vysvětlivky, kde kód A znamená pant s integrovaným tlumením, cliptable motion. Kód B znamená pant bez tlumení. Pak je tam vysvětlivka pro křížek. Ten je vlastně uprostřed toho kódu, je to proměnná. Takže když dosadím do toho kódu 9, dostanu objednací kód pro pant inzerta, beznářadová montáž s moždínkama. Pokud do toho kódu dosadím 5, dostanu pant na vruty, na samořezky. Takže jak jsme říkali, Ačko clip to blue motion s integrovaným tlumením, Bčko bez, Cčko jsou potom podložky pod pant a Dčko je objednací kód pro úhlový klínek. Takže pokud vybereme, chceme pant s integrovaným tlumením na vrut, zvolíme kód A, takže 79B, 9, 5 a za ten křížek doplníme 5, což je ten vrut, a na konci 6. Takže 79B, 9, 5, 5, 6. A k tomu budeme potřebovat křížovou podložku a klínek. Další možnost, jak využít zjištěnou situaci 50 nebo zjištěný číslo situace, je najít ji přímo v hlavním katalogu. Když otevřeme katalog, v rejstříku si najdeme systémy závěsů, které začínají na straně 73. A potom tady vidíme přehled využití úhlového závěsu. Takže to je vlastně soupiska všech úhlových závěsů. To najdeme na straně 120. Na straně 120 je taková velká tabulka a v té tabulce najdeme všechny existující úhlové situace, které umíme vyřešit z našeho sortimentu. Nás zajímá 25 stupňů a situace číslo 50, takže tady v tom řádku najdu situaci 50 a tu najdu na straně 128. Na straně 128 už jsou vlastně všechny situace úhlové, které jdou vyřešit tím daným typem pantum, i ta naše, situace číslo 50. Najdeme přímo tu situaci vyobrazenou, kde tady jsou vrtací rozměry pro to, aby to správně sedlo.
Takže je tady pozice jak misky, tak pozice vrtání podložky, vyobrazený klínek. A tady ta tečkovaný vyobrazení dvířek znamená otevření na maximum. Přímo u toho obrázku najdeme podložku, propant a úhlový klínek. A výběr pantu provedeme klasicky tady nahoře pod obrázkem pantu, kde zase inzerta je beznářadová montáž, takže to je ten kód 79B9596. Pokud chci pant na vruty s integrovaným tlumením, zvolím Clipto Blue Motion kód 79B9556. Pokud chci pan bez integrovaného tlumení a bez pružiny, což je tady ta prázdná tečka, takže řešení vlastně na typon, tak je to ten druhý kód 78A9556.t. Takže ještě jedno v rychlosti. Šablonu přiložíme do korpusu. Zjistíme úhel, který to protíná, takže 25 stupňů. Vybereme konstrukční situaci, kterou chceme vyrábět. Takže 50, buď v brožuře 25 stupňů 50, vyberu pouze objednací kódy pro pant. Nebo v katalogu přes úvodní stránku na sekci závěsů strana 73. Přehled využití úhlového závěsu 120. V tabulce najít 25 stupňů situace číslo 50 na straně 128. Na straně 128 najdu přímo vrtací rozměry pro tu situaci, objednací kód pro montážní podložku, objednací kód pro klínek a kódy objednací pro vlastní závěs. Buď s montážní variantou inzerta, nebo na vruty, s tlumením, nebo bez pružiny na typon.